Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer. Zdravím vás při poslechu dalšího dílu pravidelného spravodajského pořadu Studia Berlín svobodného rádia, Geopolitan. A hned přejdeme k dnešním tématům. Hypersonická zbraň už není konspirací, nýbrž skutečností. Rusko uvádí do provozu hypersonickou mořskou raketu Zircon. Západní pojišťovny ruské tankery pojišťují i nadále. Ruské ropné tankery jsou dále pojišťovány západními pojišťovnami. Miliony eur daňových poplatníků jdou do Turecka. Evropská unie investuje do Turecka miliony eur, pozor, do programů na podporu porodnosti. No a další šokující odhalení cenzorských praktik bývalého vedení Twitteru. Twitter zmanipuloval informace o covidové pandemii. Létající dlažební kostky, zakládání požárů, útoky na záchrané složky. Berlín se o Silvestrovské noci proměnil doslova ve válečnou zónu. Nebudete sdílet naše hodnoty? Necháme vás finančně vykrvácet. Evropská unie si vynutila poslušnost Polska a Maďarska. A jdeme na první zprávu. Nyní se přesuneme do Ruska, protože hypersonická zbraň už přestala být konspirací. Stala se skutečností. Rusko uvádí do provozu hypersonickou mořskou raketu Zircon. Spekulace týkající se existence a případné možnosti nasazení hypersonických zbraní ruskými ozbrojenými silami jsou u konce. Další z konspirací se stala skutečností. Ruské ozbrojené síly nyní uvedly oficiálně do provozu hypersonickou střelu s názvem Zirkon, a to na palubě válečné lodi mířící do Atlantiku, jak informují i západní spravodajské agentury. Ruský prezident Vladimír Putin, Uvedl do provozu novou hypersonickou střelu Zirkon. Ve středu prezident Ruské federace Putin v televizním video odkazu od vysílaném RIA Novosti z Kremlu oznámil uvedení hypersonické rakety Zirkon na fregatě Admin Admirál Gorškov do provozu. Cituji. Jsem si jistý, že tak silná zbraň nám umožní spolehlivě chránit Rusko před vnějšími hrozbami a chránit národní zájmy naší země. Admirál Goroškov je součástí ruské severní flotily a má být vyslán na dlouhou cestu do Atlantského a Indického oceánu, aby demonstroval ruskou námořní sílu. Válečná loď, která vstoupila do služby v roce 2018, je první fregatou, která bude vybavena těmito novými hypersonickými raketami. Zirkon je silná a mocná zbraň. Zirkon má totiž do let více než 500 kilometrů a primárně se používá pro protilodní boj. Pro svou extrémně vysokou rychlost podle ruských informací dokáže zrychlit až na 8 až 9 tisíc kilometrů za hodinu. Je protivzdušnou obranou prakticky nezastavitelná. Podle agentury Reuters ministr obrany Šojgu uvedl, že dolet rakety je až přes tisíc kilometrů. Přeji posádce lodi hodně úspěchů ve službě pro dobro vlasti, Řekl Putin na videokonferenci s ministrem obrany Sergejem Šojgu a velitelem fregaty Igorem Krochmalem. Šojgu uvedl, že Gorškov půjde do, p, popluje do Atlantiku, Indického oceánu a Středozemního moře. Je schopna bojovat s nepřítelem na vodě i na souši s naprostou přesností a silou. Rusko Čína a Spojené státy v současné době taktéž ve vývoji hypersonických zbraní závodí. Veřejný ceremoniál podle agentury DPA slouží také k odvedení pozornosti od slabin ruské armády ve válce na Ukrajině. Více než 10 měsíců od vypuknutí nepřátelství v původně plánované omezené vojenské operaci, Pověst ruského vojenského a obraného průmyslu po několika vojenských neúspěších utrpěla. Putin v průběhu přesunu slíbil, že bude nadále vyzbrojovat ruské ozbrojené síly nejmodernějšími zbraněmi. A u Ruska ještě zůstaneme. Západní pojišťovny totiž ruské tankery pojišťují i nadále. Ruské ropné tankery jsou dále pojišťovány západními pojišťovnami a to i přes sankce. V prosinci byla čtvrtina dodávek ruské ropy po moři pojištěna západními společnostmi. Cenový strop by ale stále mohl Evropu těžce poškodit. Analýzl, analýzu, přinesl deník Financial Times. V prosinci byla zhruba čtvrtina ruských zásilek ropy po moři pojištěna západními společnostmi. Západní pojistitelé nadále pojišťují dodávky ruské ropy po moři do Indie, Číny a Turecka. Podle cenového stropu Stanoveného západem je to přípustné pouze v případě, že Rusko obdrží za ropu maximální cenu 60 dolarů. Státy mimo západ však obvykle platí cenu nižší. Od 5. prosince, kdy vstoupil v platnost cenový strop a zákaz Evropské unie na dovoz ruské ropy po moři, byla podle nedávné analýzy deníku Financial Times, který zkoumal lodní dopravu a záznamy o pojištění, pojištěna zhruba čtvrtina ruských zásilek ropy po moři západními společnostmi. Pojištění ruských ropných tankerů západními pojišťovnami může ale brzy skončit. Pojištění ruských ropných tankerů západními pojišťovnami by mohlo skončit, Jakmile vstoupí v platnost dekret, který v út... předminulé úterý podepsal ruský prezident Vladimir Putin, protože dekret zakazuje od 1. února 2023 prodej ropy těm kupujícím, kteří jsou povinni dodržovat cenový strop, který Rusku ukládají země G7 a Austrálie. V rámci tohoto cenového stropu mohou kupující ruské ropy ze zemí mimo Evropskou unii stále využívat západní služby, jako je pojištění a makléřství, pokud mohou prokázat, že zaplatili méně než 60 dolarů za barel. Západní služby tvoří základ světového obchodu s ropou po moři. Ruská směs Ural, která se přepravuje přes Balt a od začátku války na Ukrajině v únoru se prodává se slevou na ropu Brent, se již obchoduje výrazně pod 60 dolarů za barel. Moskva však opakovaně přísahala, že zablokuje prodej vázaný na tento cenový strop. Nový ruský dekret, který vstoupí v platnost v únoru a bude platit po dobu pěti měsíců, říká, že kreml zakáže prodej tamní ropy a produktů souvisejících s komoditami na základě smluv, které přímo či nepřímo zahrnují mechanismus skrytí cen. Zákaz se vztahuje na všechny fáze až ke koncovému uživateli. Zároveň však uvádí, že za určitých okolností může Putin udělit zvláštní povolení, aby některé nákupy v rámci cenového stropu mohly pokračovat. Tato formulace potenciálně připravuje cestu pro Rusko, aby pokračovalo v prodeji ropy producentům na trzích, jako je Indie a Čína. Od zahájení cenového stropu 5. prosince bylo naloženo nejméně 18 zásilek ruské surové ropy na tankery pojištěnými západními společnostmi, jak uvádí Financial Times na základě údajů o nákladu analytické firmy Kapler. To odpovídá zhruba čtvrtině z 63 lodí identifikovaných Káplerem, které mezi 5. a 25. prosincem přepravovaly ruskou ropu. No a například takové Bulharsko je ze zákazu dovozu ruské ropy vyňato Evropskou unii. Nejméně 9 z 18 lodí pojištěných západem bylo určeno do Indie, 6 do Číny, a jedna do Turecka. Každá loď měla aktuální pojistné krytí od západního pojistitele. Do Bulharska byly určeny další čtyři západní pojištěné ruské ropné tankery. Protože země Evropské unie Bulharsko je do konce roku 2024 vyňato ze zákazu Evropské unie na dovoz ruské ropy, neboť její rafinérie jsou závislé právě na ruské ropě. Vláda České republiky žádné výjimky nevyjednala. Prosazuje naopak tvrdé a nekompromisní blokování dovozu ruských surovin do země. V prvních třech celých prosincových týdnech Rusko vyvezlo po moři asi 50 milionů barelů své ropy ve srovnání s 67 miliony barelů ve stejném období v listopadu. Podle Matthew Wrighta, analytika společnosti Kápler, je pokles způsoben poklesem vývozu z východní Sibiře souvisejícím s počasím a nárůstem rafinérské činnosti v Rusku. Které stáhlo ropu z vývozu. No a pojišťovny změnily svá pravidla. Ačkoliv cenový strop umožňuje západním společnostem pokračovat v upisování takových nákladů, pro přepravce je stále obtížnější získat určité typy pojištění. Pojišťovny globální ochrany a odškodnění vydali 23. prosince změny některých zásad, včetně pojištění odpovědnosti za pronájem, které vylučují nároky vyplývající z konfliktu nebo jehož rozšíření. Pojišťovny jako American Club, které omezují svou expozici vůči ukrajinskému konfliktu, již nenabízejí určitá krytí, která mají být obnovena 1. ledna. Uvádě, nebo měly být obnovena 1. ledna uvádějí kroky, které učinili jejich zajistitelé. Na londýnském trhu se koncoroční obnově rychle blíží ke svému termínu a zájem zajistitelů o rozšíření tzv. pojištění válečných rizik pro regiony je velmi nízký. No a Německém toužená kazašská ropa může mít s přepravou problémy. Vysoká postava na trhu, která si přála zůstat v anonymitě, pro Financial Times sdělila, že široké výjimky pro Ukrajinu požadované zajistiteli způsobují obrovské problémy společnostem, které se snaží pojistit aktiva v regionu, z nichž mnohé se musí zaručit tzv. neto, tedy bez zajištění. To by také mohlo způsobit komplikace při přepravě kazašské ropy, zejména pro Caspian Pipeline Consortium. CPC přepravuje ropu z vnitrozemského Kazachstánu do ruského přístavu Novorosijsk k průchodu přes Černé moře. Od 5. prosince terminál CPC naložil 38 lodí, z nichž všechny byly podle káplera pojištěny západními společnostmi. A k tomu jen krátký dodatek Německo nyní uh, již uh, nějakou dobu kazašskou uh, ropu uh, odebírá. Tak a jdeme na další zprávu. Ta se týká Bruselu a Evropské unie, protože miliony eur daňových poplatníků jdou nyní do Turecka. Evropská unie totiž investuje do Turecka miliony eur do programů na podporu porodnosti. Evropská unie chce poskytnout 23,5 milionů eur. Aby umožnila více prostředků na péči o děti v domácím prostředí a zvýšila tak motivaci přivádět děti na svět. Peníze však nejsou určeny pro země Evropské unie, ale pro Turecko, které není členským státem Evropské unie. Pobouření vyvolal tento projekt zejména u francouzských europoslanců. Prostředky na péči o děti tedy, putují do Turecka. Politiky vstřícné k dětem nejsou jedním z nejvýraznějších prvků Evropské unie. Místo zvyšování počtu narozených dětí v členských zemí Evropské unie prostřednictvím odpovídajících politických rozhodnutí, preferuje raději Brusel import údajných specialistů ze Severní a Střední Afriky nebo Arabských států. Finanční podpora má být vytvořena tak, aby bylo o děti lépe a početněji postaráno v domácím prostředí. První balíček programu na podporu porodnosti má stát téměř 30 milionů eur. Peníze, které Evropská unie získala z daní občanů členských států, tedy i z daní občanů České republiky, však nejsou ve skutečnosti občanům Evropské unie vypláceny. Tyto prostředky na péči o děti putují do země. Která není členem Evropské unie, do Turecka. No, Evropská unie podporuje nečlenskou zemi s nejvyšší porodností na světě. Bavíme-li se o tom západním světě. Turecko má jednu z nejvyšších porodností v takzvaném rámci západním, západního světa. Demografové předpovídají, že počet obyvatel Turecka se do roku 2050 zvýší ze současných 85 milionů na 109 milionů. Pokud Turecko skutečně něco nepotřebuje, potom je to finanční pobídka, aby přivedlo na svět další malé Alí a Ajše. No a plán Evropské unie pobouřil francouzské konzervativce. Francouzští konzervativci jsou poskytnutím 23 milionů eur z peněz daňových poplatníků na programy podpory dětí v Turecku pobouření. Evropská unie posílá do Turecka miliony eur, zatímco francouzští rodiče musí čekat rok na místo věslých pro jejich děti. Francouzští konzervativní politici reagovali pobouřením na nedávné oznámení Evropské unie o údajném úspěchu demografického prorodinného projektu v Turecku ve výši 23,5 milionů eur. Program, který zahrnuje finanční podporu Evropské unie pro zaměstnanost žen prostřednictvím domácí péče o děti, skončil konferencí pořádanou v Ankaše. Podle Evropské unie projekt udržel 12 000 tureckých žen ve formálním zaměstnání a nabídl služby domácí péče o děti více než 5 300 dětem mladším 3 let. Údaje potom ukazují, že ve Francii v současnosti chybí 230 000 míst péče o děti. No, a francouzští europoslanci plán Evropské unie silně kritizují. Francouzský konzervativní europoslanec Nicolas Bay tweetoval, že, cituji, Evropská unie se odmítá podílet na jakékoliv natalistické politice pro Evropany, ale podporuje porody v Turecku. Další francouzský poslanec Evropského parlamentu Jean-Paul Garot, spoluzakladatel hnutí francouzské lidové pravice v rámci Národního schromáždění na Twitteru uvedl, že, cituji, Taková iniciativa je šílená. Vezmeme-li v úvahu znepokojivý demografický vývoj na našem vlastním kontinentu, kde porodnost neustále klesá a kde rodiny by potřebovaly více podpory než kde jindy. No a dodal, že peníze evropských daňových poplatníků by neměly být používány k financování bruselských imigračních ideologií. No a jak bylo zmíněno, Turecko má jednu z nejvyšších porodností. Projekt v Turecku financovaný daňovými poplatníky Evropské unie ve výši 25 472 tisíc eur pobídl podporu vybraným ženám, které zůstanou v zaměstnání tím, že zaplatí vzdělané chůvy, aby se starali o jejich děti byl spolufinancován Tureckou republikou a Evropskou unii a realizován institucí sociálního zabezpečení. Projekt probíhal v Ankaše, Istanbulu a Izmíru. Populace Turecka již dosahuje 85 milionů a Světová banka odhaduje, že počet obyvatel země dosáhne do roku 2050 109 milionů. Turci mají přibližně v průměru 2,05 dítěte na rodinu. No a odborníci varují před hustotou obyvatelstva v extrémně přeplněných oblastech. Odborníci varují, že Turecko čelí problémům spojeným s hustotou obyvatelstva, zejména v extrémně přeplněných oblastech, jako je Istanbul, který v minulosti také čelil například zemětřesením. Článek v Harriet Daily News letos varoval, že v případě možné přírodní katastrofy by mohlo dojít k vážnému chaosu s tím, že někteří odborníci argumentují, že populace by měla být kolem 8 milionů, aby bylo město obyvatelné. No a v současné době je počet obyvatel v metropolitní oblasti Istanbulu téměř dvojnásobný. Celkem 15,8 milionů obyvatel. No a někteří odborníci tvrdí, že toto číslo je mnohem vyšší, než ukazují oficiální čísla. Ačkoliv oficiální čísla jsou oznámena jako 16 milionů, počet obyvatel města přesáhl 20 milionů. Takovému počtu obyvatel nemůže stačit ani prostor, ani vzduch, ani voda. Istanbul směřuje ke kolapsu, řekl Migdat Kadioglu, akademik z Istanbulské technické univerzity. Vůdce islámské tvrdé línie turecká Recep Tayyip Erdogan také prosazoval pronatalistický postoj nejen pro Turky ve své zemi, ale také pro Turky žijící v Evropě, když jim v roce 2017 řekl, cituji, jděte žít do lepších čtvrtí, řídit nejlepší auta, žijte v nejlepších domech, udělejte si ne tři, ale pět dětí, protože vy jste budoucnost Evropy. To bude nejlepší odpověď na nespravedlnost vůči vám. Turci v celé Evropě na tohoto silného muže reagovali nadšeně a v tureckých národních volbách pro Erdogana hlasovali miliony lidí, včetně většiny oprávněných voličů v Belgii a v Německu. Země jako Maďarsko, Švédsko, Francie a Německo mají širokou škálu pronatalistických politik. Ale Evropská unie tyto iniciativy nefinancuje. Tak a nyní přejdeme na další zprávu, protože ta se týká cenzury a manipulace na Twitteru. Další šokující odhalení cenzorských praktik bývalého vedení Twitteru. Twitter zmanipuloval informace o covidové pandemii. Nový majitel sociální sítě Twitter Elon Musk zveřejnil několik interních dokumentů pro vybrané reportéry. Novinář David Zweig zveřejnil, jak byl gigant sociálních sítí Twitter během koronavirových omezení zneužíván americkými politiky k potlačování kritických názorů. No a jak Twitter zmanipuloval debatu o covidu? Novinář David Zweig v pondělí zveřejnil 40-tvítové vlákno s názvem How Twitter Rigid the Covid Debate jak Twitter zmanipuloval debatu o covidu, jak uvedla CBN News. Elon Musk, nový vlastník a generální ředitel Twitteru, zveřejnil několik interních dokumentů pro vybrané reportéry, které mohou analyzovat a sdílet s veřejností. Nejnovější vydání, obecně nazývané The Twitter Files, bylo recenzováno cvajgem pro Free Press. Já jen tady upozorním, že například ve Spojených státech je toto téma, a nejenom tam, v podstatě na předních titulcích novin a je, řadí se toto téma mezi témata číslo jedna. Bohužel v té takzvané západní Evropě jsou tyto informace samozřejmě mediálně naprosto potlačovány. Dosavadní výsledky ukázaly, že FBI nejen, že tlačila na sociální síť, aby potlačovala zprávy o notebooku Huntera Bidena, ale také zaplatila zaměstnancům Twitteru miliony dolarů, aby tak učinili. Zprávy navíc potvrzují, že konzervativcům byl zablokován přístup na své Twitterové účty, přestože neporušili žádná pravidla nebo pokyny. No a Twitter za minulého vedení cíleně diskreditoval lékaře a lékařské experty. Nyní nová zpráva odhaluje, jak Twitter manipuloval debatu o koronaviru tím, že diskreditoval lékaře a lékařské experty a potlačoval uživatele, jejichž názory byly v rozporu s vládní pandemickou politikou tlak na Twitter přicházel ale jak od Bajdna, tak pozor i od Trumpa. Cvajk říká, že jak Trumpova, tak Bidenova administrativa tlačila na Twitter a další sociální platformy, aby takzvaně moderovali obsah po svém. Podle interních údajů měla Trumpova administrativa obavy z panických nákupů, konspirací Kolem 5G mobilních věží a nájezdů na obchody s potravinami. Když ale zprávu převzala Bidenova administrativa, zaměřila se na odstranění uživatelů šířících tzv. antivaxer zprávy, tedy zprávy zejména kritizující pandemickou politiku. No a sociální sítě podle Bidna dokonce zabíjely lidi. V létě 2021 prezident Biden řekl, že společnosti sociálních médií zabíjejí lidi tím, že umožňují šíření dezinformací o vakcínách. Alex Berenson byl několik hodin po Bidenově komentář suspendován a o měsíc později z platformy vyhozen, jak uvedl Zweig. No a bývalí vlastníci Twitteru vyvíjeli na manažery enormní tlak. Bývalí manažeři webu připouštějí, že vedení po nich požadovalo více, ale interní komunikace naznačují, že odpovědní pracovníci byli při přijímání extrémních opatření na Twitteru přeci jen opatrnější. Cvajk popisuje, že Twitter moderoval tweety pomocí robotů umělé inteligence a moderátorů v jiných zemí, jako jsou Filipíny. Poznamenává, že vrcholní představitelé Twitteru najali roboty a zahraniční dodavatele nebo takzvané neodborníky, aby analyzovali tweety na komplexní témata, jako je zánět srdečního svalu, a údaje o účinnosti roušek. Twitter se rozhodl na základě politických sklonů vedoucích pracovníků a tlaku vlády, že přístup úřadů veřejného zdraví k pandemii, upřednostňující zmírnění před jinými obavami, byla, tak říkajíc, věda. Jak napsal dále Cvajk. No a Cvajk nakonec dodal, jak by mohla tato pandemie a její následky vypadat, kdyby na Twitteru a dalších platformách sociálních médií, nemluvě o mainstreamovém tisku, o původu covidu, o lockdownech a o skutečných rizicích covidu u dětí a mnoho dalšího, byla otevřenější debata? A nyní se dostáváme k tématu, ke kterému se dostaneme v pátečním vysílání, protože toto téma nabírá, jak se říká, mediálně na obrátkách a jedná se o ohromný skandál, který má potenciál ještě více narůstat. Létající dlažební kostky, zakládání požárů, útoky na záchrané složky. Berlín se o Silvestrovské noci proměnil doslova ve válečnou zónu. V Berlíně gengy složené převážně z imigrantů, a to je již potvrzené uh, polic, uh, policejními zprávami, uh, systematicky na Silvestra zakládali požáry a útočili na hasiče uh, a policii. Uh, Útočníci jsou policii dobře známí. Zatímco v mnoha jiných německých městech byli občané rádi, že konečně mohou přivítat po dvou letech nový rok ohňostrojem. Známé gengy, zejména v přistěhovaleckých čtvrtích, bavíme-li se o Berlíně, jako Neukeln nebo Wedding, využili, v noci, využili noci k zapalování obchodů a aut. Na sociálních sítích kolují naprosto děsivá videa, která ukazují výjevy jak z občanské války. A na rozdíl od českých médií, a to jak veřejnoprávních, tak mainstreamových, tento skandal je tak mohutný a tak velký, že se jím zabývají v podstatě i veškerá německá mainstreamová i veřejnoprávní média a ukazují skutečné záběry z toho, co se nejen v Berlíně na Silvestra dělo. Aby měli, abyste měli vy, posluchači, představu o tom, jak to zhruba v ulicích Berlína vypadalo, tak něco z policejní zprávy na Twitteru, která zní následovně. Při hašení hořícího vozidla na Zonenale byli naši kolegové a ti z Berliner Feuerwehr, tedy berlínských hasičů, masivně napadeni petardami. Nyní zajišťujeme hašení dalšími silami. Idioti střílejí pyrotechniku na kolemi jdoucí v Moabit. Na jedno z našich zásahových vozidel střílel v Kreuzberg muž s pyrotechnikou. Při následném útěku střelce se razilo auto. Dnes není výjimkou ani Tegel. Střílí se zde pyrotechnikou na kolem jdoucí. V Charlottenburg bylo na kolegy u policejní bariéry stříleno pyrotechnikou. Požádali o pomoc. Tři lidé byli zatčeni. Dvakrát bylo podáno trestní oznámení, protože byl porušen zákon o zbraních. V Neukölln mladí lidé postavili na silnici dva mopedy. Předtím poškodili pouliční osvětlení, aby nebylo mopedy vidět. Tolik tedy z jedné z mnoha desítek zpráv berlínské policie. O nic lépe, ale nedopadl berlínský hasičský sbor. Ten měl v jen v Berlíně na 1700 výjezdů, téměř o 700 výjezdů více než před rokem. Zprávy se čtou jako zprávy ze země občanské války. Odstrašující zbraň držená v obličeji, poraněné oko pepřovým sprejem, Tupé násilí proti zásahovému týmu, přepravky od piva a hasící přístroje vržené na vozidla záchranářů, cílená palba zaměřená na hasiče při likvidaci požáru, bránění služebních úkonů zátarasami, drancování zásahových vozidel maskovanými osobami, několik vozidel těžce poškozených pyrotechnikou. Toto byl úryvek, opět jedné z mnoha desítek zpráv zveřejněných berlínskými hasiči. Hlášeno je 38 případů napadení e, složek záchrané služby. Došlo k 15 zraněním, z toho 15 muselo být ošetřeno v nemocnici. Jeden hasič musel v nemocnici zůstat. Na Nový rok ráno hasiči na Twitteru napsali, že je překvapila masivnost a intenzita útoků na jejich záchrané složky. Dokonce i zkušené pracovní skupiny byly šokovány agresivitou a ochotou používat násilí ze strany skupin, z nichž některé byly maskované. Odpoledne před nočními raziemi vešlo ve známost doporučení státního úřadu kriminální policie používat jazyk nyní pozor citlivý na diskriminaci. Místo jižní nebo jižanský by nyní policie měla při zveřejňování zpráv o pachatelích používat termín západoazijský orgán podřízený rudozelenému berlínskému senátu. Jako odůvodnění uvádí, že západní Ázie je geograficky nepřesná, zatímco jižní je negativně spojeno s protiústavními médii. Samozřejmě jedná se o alternativní média. Člověk by chtěl mít starost s těmito vouk jazykovými policisty. No, a šéf německého policejního odboru Rainer Wendt se vyjádřil naprosto jasně. Cituji: V Berlíně jsou mladí muži z Turecka, Iráku nebo Libanonu často zapleteni do zločinů. A já k tomu jen dodám, že samozřejmě tato zpráva vyšla krátce po uh, Silvestru, tedy prvního, ale. Nyní se objevují další a další skutečnosti, další a další zprávy, a já jen prozradím, protože se o tom budeme bavit v pátek: že i sama policie tento, řekněme, multikultu, multikulturně přizpůsobený jazyk absolutně nepoužila, a naopak oficiálně, oficiálně zveřejnila, kdo byli pachatelé, jejich národnost a jejich původ. Takže v pátek se tímto tématem budeme zabývat. Rozhodně se objeví ještě mnoho dalších zpráv, protože tento skandál, tuto skutečnost se nepodařilo tentokrát ututlat a vyplývají každým, vlastně několikrát za den, další a další podrobnosti. Nebudete-li nebudete sdílet naše hodnoty, necháme vás finančně vykrvácet. Řeči je o Bruselu a Evropské unii. Evropská unie si vynutila poslušnost Polska a Maďarska. Ve snaze prosadit se ve sporech proti Maďarsku a Polsku Evropská unie dlouhodobě selhávala. Nyní si však Brusel vybudoval potřebné páky k tomu, aby se tyto dvě členské země Bruselu přizpůsobily. Maďarsko a Polsko dokázali léta vzdorovat požadavkům Evropské unie v otázkách tzv. právního státu, aniž by Brusel dokázal přijít s účinnou reakcí na odpor těchto dvou členských zemí. Letos Brusel našel způsob, jak tyto dvě země přimět k poslušnosti. Tím jsou finanční prostředky, které rozděluje a současně je používá jako páku, aby přivedla Polsko a Maďarsko k poslušnosti. Brusel zablokoval Polsku a Maďarsku 138 miliard eur. Evropská unie zablokovala Polsku a Maďarsku financování v celkové výši 138 miliard eur, aby je přiměla k poslušnosti. Výsledkem potom je, že oba státy již v zásadních bodech ustoupily Bruselu. Události ukazují, jak moc byla Evropská unie schopna rozšířit svoji moc nad členskými státy na Pozadí koronavirové krize a konfliktu s Ruskem. Evropská unie obvinuje Maďarsko, že nemá v zemi účinnou politickou kontrolu. Ve skutečnosti Viktor Orbán, který je předsedou vlády od roku 2010, jmenoval loajální úředníky soudům, státnímu zastupitelství a úřadu pro sdělovací prostředky. Jeho velká většina v parlamentu mu navíc umožňuje, Měnit nebo napsat novou ústavu. Ale pozor, ve které zemi Evropské unie tomu tak není. Restrikce Bruselu vůči Maďarsku i kvůli bránění šíření LGBT propagandy nebo bránění masové imigrace. Evropský parlament schválil rezoluci, v níž prohlásil, že Maďarsko již nepovažuje za plnohodnotnou demokracii. Jedním z důvodů je snaha maďarské vlády zabránit šíření LGBTQ hnutí či zvýšené mimoevropské imigraci. V Polsku si Jaroslav Kačinsky, předseda politické strany Práva a Spravedlnosti, Zřejmě vzal za vzor maďarského premiéra Orbána. Největší polskou stranu kritizovala i Evropská unie za politický vliv na média a soudnictví a především za disciplinární trestání soudců. Znovu, ve které zemi Evropské unie tomu ale tak není. Také v roce 2021. Polský nejvyšší soud spochybnil právní základ Evropské unie, když rozhodl, že polská ústava má přednost před některými zákony Evropské unie. Polský premiér Mateusz Moravěcky ve sporu s Evropskou unii, který následoval, v Evropském parlamentu řekl, cituji, pravomoce Evropské unie mají své meze. Nemůžeme už mlčet, když jsou překračovány, Evropská unie si ale Maďarsko a Polsko podrobila. Evropská unie ve skutečnosti nemá téměř žádné prostředky, jak zakročit proti svým členským státům, pokud jsou údajně nebo skutečně vinné z protiprávního jednání. A kdykoliv se Evropská unie v minulosti pokusila zasáhnout proti Maďarsku, Orbán vždy našel východisko. Orbán se změnami dlouho otálel a poté uzavřel dohody, které jeho moc v Maďarsku výrazně neomezily. Postup podle článku 7 Charty Evropské unie může v konečném důsledku vést k tomu, že členský stát, který porušil společné hodnoty, bude zbaven volebního práva. No jo, vzhledem k tomu, že ale jeho použití vyžaduje jednomyslnost, sliby Maďarska a Polska vetovat takový návrh způsobily, že je tento článek prakticky naprosto zbytečný. Takže Brusel používá jako mocenskou zbraň finance. Po těchto počátečních neúspěších se nyní Evropská unie uchýlila k zadržování nebo alespoň hrozbě zastavení financování, aby donutila od evropských hodnot odtržené členy ustoupit. Tam, kde protesty, varování a odsouzení neměly žádný účinek, by nyní kontrola nad penězi měla ukázat moc Evropské unie nad jejími členy. Členské státy k tomu spojily své síly prostřednictvím takzvaného mechanismu podmíněnosti, který vstoupil v platnost minulý rok. Tento mechanismus umožňuje nově Evropské unii zmrazit financování pro členské státy, pokud vidí své peníze v ohrožení, včetně například podezření z úplatkářství, jak uvádí Bloomberg. No, a mechanismus podmíněnosti byl poprvé použit právě na Maďarsku. Evropská unie tento nástroj poprvé použila proti Maďarsku poté, co Orbán v dubnu 2022 již čtvrtý rok za sebou vyhrál volby. Evropská komise také zmrazila finanční prostředky kvůli údajnému porušení listiny základních práv Evropské unie, která se týká nezávislosti soudů a nediskriminace. Evropská komise zmrazila 22. prosince téměř 22 miliard eur z maďarských kohezních fondů na období 21 až 27, tedy prostředků určených pro chudší členské státy na podporu udržitelného rozvoje. Důvod, Maďarsko podle Bruselu nedodržuje Listinu základních práv, zejména pokud jde o ochranu akademické svobody, uprchlíků a LGBTQ lidí. Jenom v suvka, pokud se zde bavíme o. Ochranu akademické svobody, tak si jen připomenout, že to má souvislost se zrušenými sorošovými nebo zakázanými sorošovými uh, univerzitami. Dva týdny předtím členské státy Evropské unie zablokovaly financování ve výši 6,3 miliardy eur kvůli přetrvávajícím obavám z korupce Evropská unie. Také zablokovala granty ve výši 5,8 miliardy eur z Maďarského fondu na obnovu po covidu, dokud Maďarsko neprovede změny s cílem zlepšit nezávislost soudnictví v Maďarsku. Ani Polsko zatím nedostane nic ze stimulačního covidového balíčku. No a ani Polsko ještě nezíská žádné peníze z unijního stimulačního covidového balíčku ve výši 35,4 miliardy eur, který zahrnuje garanty a půjčky, nebo 75 miliard eur z fondu soudržnosti, které mohou být zadrženy, dokud země nesplní chartu Evropské unie. Kromě toho je Polsko pokutováno jedním milionem eur denně za ignorování soudního příkazu Evropské unie k rozpuštění disciplinárního orgánu pro soudce, což je částka, která do dnešního dne přesáhla 400 milionů eur. Polsko podalo v této souvislosti v prosinci stížnost, na zastavení těchto pokut. Maďarsko a Polsko, ale bohužel peníze z Bruselu potřebují. Stejně jako mnoho dalších zemí v Evropě i Maďarsko a Polsko se potýkají s vysokými životními náklady. Protože koronavirová pandemie a ekonomická válka proti Rusku prohloubily inflaci. Orbán již vyprázdnil státní kasu na začátku roku 2022, když vedl kampaň za své znovuzvolení. Vzhledem k tomu, že většina fondů Evropské unie je pro Maďarsko blokována, musel vybírat rozsáhlé zvláštní daně, aby zaplnil rozpočtové mezery. V Polsku potřebuje kacinského vládnoucí strana více peněz z Evropské unie, aby udržela své štědré sociální výdaje před očekávanými hříňovými volbami, přičemž průzkumy ukazují, že by mohla ztratit moc ve prospěch opozice. Kvůli nedostatku peněz se obě země pokusily urovnat své spory s Evropskou uní. Poté, co se téměř třetina polských obcí původně prohlásila za bez LGBTQ ideologie, většina tato rozhodnutí stáhla poté, co Evropská unie kvůli této záležitosti pohrozila pozastavením vyplácením finanční pomoci místním vládám. V Maďarsku vláda schválila více než tucet protikorupčních zákonů. A zavázala se splnit požadavky Evropské unie na nezávislost soudnictví do konce března. Orbán zároveň bagatelizoval obavy Evropské unie o demokracii a spochybňoval jeho odhodlání k zásadní změně. No a v podstatě takovým signálem, toho, že v podstatě Maďarsko a Polsko, ale zejména Maďarsko padlo, byla nedávná zpráva, kdy se snažil Viktor Orbán vetovat další mnoha milionovou půjčku, bavíme se v eurech, pro Ukrajinu, ale bohužel tomuto samozřejmě podlehl. A nakonec i s touto půjčkou, kterou se Evropská unie dále více zadluží, samozřejmě, tak nakonec souhlasil. Byl to první takový předpoklad k tomu, že se skutečně něco vážného děje. Tak, vážení a milí posluchači, já vám teď kon, protože obsah mých dnešních zpráv je vyčerpán, tak já vám nyní pustím nějakou muziku na chvilku a podívám se, jestli tady mám ještě nějakou zprávu, protože máme 10 minut do konce, takže zůstaňte připojení a když tak se ještě přihlásím s další zprávou za minutku. Takže, vážení a milí posluchači, mám tady přece jenom ještě jednu takovou zajímavou zprávu, která se týká té zprávy předchozí. Máme pět minut, takže to krásně stihneme. Jedná se o diplomatické napětí mezi Varšavou a Berlínem. To totiž roste. A jak jsem říkal, tak sice Polsko a Maďarsko podlehly tlaku Bruselu, ale minimálně Polsko se stále nevzdává a tlačí alespoň na Německo. Náměstek polského ministra zahraničí nyní vznesl vážná obvinění proti Německu ve sporu o reparace požadované Polskem od Německa za druhou světovou válku. Německo neprovádí přátelskou politiku vůči Polsku. Chce zde rozšířit svou sféru vlivu a zacházet s Polskem jako s státem. To v úterý řekl polské tiskové agentuře Arkadius Mularčik. Odmítnutí vyjednat platby požadované jeho vládou ukazuje naprosto neuctivý postoj k Polsku a polskému lidu. Dialog s Německem o této utázce bude pokračovat prostřednictvím mezinárodních organizací. Polská vládnoucí strana PIS na začátku září požadovala od Německa ekvivalent 1,3 bilionu eur na zaplacení škod způsobených válkou. Spolková ministrině zahraničí Annalena Berbok naproti tomu v říjnu prohlásila, že otázka reparací již byla vyřešena. Německá vláda podle očekávání odmítla v diplomatické nótě polské požadavky na reparace z druhé světové války. Odpovídající dopis od ministerstva zahraničí v Berlíně obdrželi ve Varšavě 3. ledna, jak oznámilo v úterý večer Polské ministerstvo zahraničí. Podle federální vlády zůstává otázka reparací a válečných reparací uzavřená a spolková vláda nehodla vstupovat do jednání o této otázce, stojí v prohlášení. Spolková vláda odmítá jakékoliv nároky na reparace, pro ně je otázka uzavřena smlouvou 2 plus 4 o zahraničně politických aspektech německé jednoty. Ministrině zahraničí Annalena Berbok ze strany Zelených dala tento názor jasně najevo během hřínové návštěvy Varšavy. V NATO hrozí nový spor o výši výdajů na obranu členských států. Podle generálního tajemníka Jence Stoltenberga chtějí někteří ze spojenců výrazně zpřísnit stávající dvouprocentní cíl. Počítá s tím, že do roku 2024 by se měly všechny země NATO: přiblížit k benchmarku, vynakládat na tuto obranu alespoň 2 svého hrubého domácího e, produktu. E, samozřejmě, že. E, jo, pardon, cituji: Někteří spojenci jsou odhodláni učinit ze současného cíle 2 minimum, řekl Stoltenberg v rozhovoru pro německou tiskovou agenturu. Jako předseda Severoatlantické rady nyní povede jednání na toto téma. Sejdeme se, budeme mít ministerské schůzky, budeme mít jednání v hlavních městech, jak řekl. Cílem je tedy dosáhnout dohody nejpozději na příštím řádném samitu. Ten se bude konat v litevském hlavním městě Vilnius 11. a 12. července. Které země na to volají po výrazně ambicioznějším cíli, Stoltenberg neuvedl. Podle diplomatů se stát, ty východní aliance jako Polsko a Litva a také Velká Británie nedávno vyslovili pro dohodu o přísnějších směrnicích s ohledem na válku Ruska proti Ukrajině. Německo a některé další země jako Kanada a Belgie jsou považovány za odpůrce této myšlenky. Na armádu zatím vydávají výrazně méně než 2 HDP. Například pro Německo se pro rok 2022 naposledy očekávala sazba 1,44 Tak, takže to byly vlastně dvě zprávy v jedné. První se týkaly válečných reparací a druhé posíle, finanční posílení NATO. Takže já vám přeji pěkný dobrý večer a příjemný poslech.